Ahoj, tady David Čempka a další díl podcastu Život na treku. Nový rok začneme pěkně z ostra, a to jedním z nejnáročnějších trailů na světě, který je Great Himalaya Trail. Tenhle trail dokončil pouze cca stovka lidí a mezi nimi je taky náš dnešní host, kterým je Pavlín Adam. Čau Pájo, já tě tady vítám. Ahoj Davide, moc děkuji za pozvání. Mohla bys nám prosím tě, Pájo, v rychlosti shrnout, o čem se dnes budeme bavit? Jasně, budeme se dneska bavit o Great Himalaya Trailu, na který jsem se vydala se svou kamarádkou, kterou jsem potkala na PCT Sarah, která je ze Spojených států. Budeme se bavit o tom, jak jsme se na trail připravovali, co se nám povedlo, co se nám nepovedlo. Potom se budeme bavit, myslím si, že úplně převážnou část, jak jsme řešili výbavu, jak jsme řešili jednotlivý zásobování a hlavně to, jak jsme si to užili. Super, díky moc a jdeme na to. Díky. Tak čau Pájo, já tě tady vítám. Mám moc velkou radost, že se nám podařilo domluvit tenhle ten podcast, protože ty jsi vlastně prakticky celý minulý rok nebyla vůbec doma. Ahoj Davide, no já moc děkuju za pozvání a mám rád, že jsme se konečně potkali, no. Nebylo to úplně jednoduchý. Jak bys hodnotila tvůj cestovatelský rok 2022? Pokud se nemýlím, tak já jsem se díval, ty jsi minulý rok byla jak na GHT, můžeme to říkat GHT, nebo GHT? GHT, OK. Pak jsi byla ještě v Grónsku. Na polární výpravě. V Jordánsku na Jordan Trailu. A v Kambodži. Kamži, ale to byla jen taková odpočinková dovolená, to bylo jenom tak, jako abych se zpátky socializovala a naučila se zpátky jíst příborem a takové věci, takže to pak byla dovolená. Pak jsi byla v Ugandě? Byla jsem i v Ugandě. Pak jsi byla ještě na Maledivech? Mm-hmm. Maledivech? V Černýhoře jsem byla ještě. No, to zní jako parádní rok? No, dobrý to bylo. Nestěžuješ si? Nestěžuju si, no. Byla jsem asi tak 2 měsíce doma, tak. OK. Jak dlouho se třeba pohybuješ jako v horách, kdy jsi začala nějakou svoji hajkovací kariéru, když to tak jako můžu nazvat. Wow. No a ze mě si všichni dělají srandu, že já jsem takový sezónní sportovec, takže já u žádného sportu nevydržím úplně moc dlouho. Vždycky se pro něco nadchnu a začnu to dělat a dělám to na maximum, takže teď je to cestování a jsou to hory. Mm-hmm. A, takže musím říct, že jako sportovala jsem vždycky, do hor jsem vždycky chodila. Věnovala jsem se hodně lezení na střední vysoké škole, hodně jsem chodila po horách, ale třeba co se týká dálkových trailů, tak tím jsem vlastně propadla až tak rok a půl zpátky, vlastně až na PCT. OK, ale dá se říct, že vlastně jako nějaký způsob od malička máš blízký vztah jako k přírodě? No, od malička úplně ne. Okay. Úplně mě k tomu naši nevedli, ale nějak se mě to pak našlo. OK. Jaká byla vlastně tvoje cesta k tomu trailu, o kterém se dneska budeme bavit, což je Great Himalaya Trail? Jak vůbec ten celý plán vznikl a jak tě napadlo, že ho půjdeš? No tak ta cesta byla poměrně krátká. My jsme to neplánovali úplně dlouho, nebo já tak jak je všechno v mém životě, tak já vždycky čekám, co přijde a co dobrýho si mě najde. A já jsem takový ten člověk, který na všechno rád říká ano. A takhle vlastně jako vznikly i moje taková závislost na dálkových trailech. Já jsem dala před 2 rokama výpověď v práci, protože jsem cítila, že potřebuji nějakou změnu, nějaký volno trochu. A říkala jsem tak, jo, tak budu 2 roky cestovat, to bude prým, budu 2 měsíce cestovat a najednou se z toho staly 2 roky teda. Ale takhle jsem jako cestovala a odjela jsem do Nepálu a tam jsem prostě chodila po horách, chodila jsem takový ten klasický trek, který je do Mount Everestu Base Campu, jak se chodí, a pak ještě přes 3 sedla, tak jsem byla tady na tom treku a ono bohužel prostě bylo období covidu, takže všude byl takový tvrdý lockdown, tak já jsem hledala, kam bych se mohla schovat, nejlíp někam do hor, kde nebudou žádný lidi. A protože u nás se nikam nesmělo, takže prostě jsem hledala a najednou prostě na mě vykouklo PCT. Takže jsem z Nepálu s plnou zimní výbavou, prostě s mačkama a cepínama, prostě týden na to stála na mexických hranicích a prostě čekala, nebo chystala se na přejítí prostě 1000 kilometrů dlouhý pouště. A, takže takhle nějak jako úplně náhodou jsem se dostala na PCT a když jsem PCT došla, tak jak to tak jako bejvá, že prostě první, co člověk jako nepřemýšlí, kam pojede, ale kdy pojede zase někam znovu. A tak já jsem nejdřív plánovala, že bych se vydala nejradši na CDT, což je takový jako logický krok, ale protože jsem se na PCT potkala vlastně se Sarah, což je moje kamarádka, která je z Connecticutu, nebo teďka žije v Utahu, a ona mě pak přijela navštívit do Čech a tak jsme říkali, tak co, tak půjdeme to CDT. A byli jsme na polární výpravě v Grónsku a tak nějak jako právě jsme si říkali, jo, neskusíme něco jiného. A to jsem si vzpomněla, že prostě v Nepálu jsem tam na stěně viděla mapku a tam bylo vlastně GHT a
tenkrát jsem si říkala, jako co za Mogora může jít prostě takovýhle trail, jako prostě napříč Nepálem, napříč celýma Himalájem, a teď je to úplná jako blbost. No a jak jsem se na to nějak vzpomněla, tak říkám, hele, pojedem do Himalájů, no tak jo. No a měsíc na to, měsíc a půl na to jsme už byli v Kátmandu připraveni, že jdem do toho. OK. Ještě k tomu PCT, jak se ti vlastně podařilo na to PCT vyrátit jako za týden? Nemusela si řešit vlastně permity, nebo jsi na to nějak jako vykašlala? Ne, musím říct, že já jsem vlastně paradoxně v tomhle měla hodně velký štěstí, protože tím, jak jsem to řešila až týden dopředu, tak jsem se podívala do permit portálu a jak lidi občas vrací permity, tak tam byl jeden permit, který byl vlastně 3 dny potom, co já jsem končila trek v Himalájích, takže jsem měla 3 dny na to se dostat prostě z Kátmandu do San Diego a zvládnout se to dalo, takže asi takový osud trochu, no. Okay. Mohla by si představit to GHT, protože já osobně se přiznám, že do doby, než jsem začal připravovat ten podcast, tak jsem o tom trailu prakticky jako nikdy neslyšel. A i když se jedná fakt o hodně epický trail, tak si myslím, že jakoby světově není samozřejmě rozhodně známý jako prostě ty klasické mainstreamové. Asi kvůli tomu, že to je fakt jenom pro vybranou jako možná hrstku lidí. A no, takže ta publicita není tak jako velká. No, tak ta publicita možná je daná i tím, že není ani možná 100 lidí už je dneska, kteří celý ten trail prošli. Takže ona ta propagace toho úplně moc není. Ale on je to 1700 km dlouhý trail, což není moc. Dálkový traily bývají daleko delší. Co je ale tady takovou výzvou velkou, tak je velký převýšení. Má to kolem 240 000 metrů převýšení. Tady ale potřeba říct, že ono, kdyby to bylo rozprostřený do celé té délky, tak by to nebylo možná tak strašný, ale ty největší převýšení bývají většinou na hodně krátké vzdálenosti, takže člověk se pořád sápe někam do kopce nahoru nebo z kopce dolů a opravdu jako nejednou prostě nechodí po dvou, ale chodí po 4 kolikrát, takže to je jako jedna věc. Chodí se to v hodně vysokých nadmořských výškách, kde my jsme šli možná čtvrtinu trailu nad 5000 metrů a zbylou polovičku jsme šli, nebo další polovičku jsme šli kolem 4500 metrů. No a pak ta poslední čtvrtina, která tam je, tak to jsme kolikrát sklesali až do džungle, takže to byla třeba věc, kterou jsme vůbec nečekali, že budeme chodit v džungli, takže i v džungli jsme byli. Uh-huh. A kde to začíná a končí? Má to jako nějaký daný směr nebo? Vlastně GHD je víc než trail, tak je takový koncept trailu, protože tam není žádná stezka, která by vedla z jednoho konce na druhý. Dá se to jít buď od východu na západ nebo od západu na východ. My tím, že jsme to se rozhodli poměrně pozdě, kdy to půjdeme, když jsme museli počítat, že začínáme v zimě, ale dostaneme se až do období monzunu, takže my jsme museli volit cestu, kdy jsme šli od východu na západ, tedy od hranic Indie v oblasti. Začínali jsme v base campu Kančinčungi a šli jsme vlastně až na hranicí s Tibetem na západě. Takže takhle se to přechází napříč celýma Himalájema a ta trasa je taková. Je to spíš takový koncept. Jsou tam dobře známý traily, na který se člověk napojuje, ale většinou ten největší oříšek je mezi tím. S tím, že bych ještě ráda řekla, že my jsme šli jenom tu nepálskou část GHD, protože GHD jako taková, tak je to trek, který je asi 4,5 tisíce kilometrů dlouhý. Vede prostě přes Pákistán, Indii, Nepál, Bhutan, Indii, Tibet. Jo, ale to je opravdu jako koncept. Jako to nejsou trasy, které by byly jako projitý. Je to prostě navržený v mapě a myslím si, že to ani nikdo se ani nepokoušel jít, ani jako, co se týká jako segmentu jednotlivých. A ty si to šla vlastně s kámoškou Sarou. Mm-hmm. Proč jste se třeba rozhodli jít to jakoby ve dvou ženách? Protože já jsem se třeba dočetl na oficiálních stránkách GHD a tam byla jakoby téma solo hiking jako woman. Mm-hmm. Takové trošku jako úvaha nad tím, jestli je to v pohodě jít jako sama ženská. Což jste, vy jste byli dvě, ale byly tam třeba témata, jako že v Nepálu prostě není úplně jako rovnoprávnost jako žen. Menstruace je třeba jako tabu a x dalších jako otázek nebo jako upozornění na to, že by se měl prostě, že by se žena měla jako správně oblíkat, moc se neodhalovat tyhle ty věci. Tak jestli jste měli třeba nějaké zkušenosti, nebo jste něco pocitovali, nějaké napětí, nebo jak bylo? My jsme naštěstí pocitovali jenom, jako, co se týká jako pozitivního hlediska, ale jako je pravda, že my jsme tam šli, tak první, co vždycky, když jsme na někoho narazili, jak se ptali, kde máte průvodce? My, no, nemáme průvodce, jako jsme sami, jako ježiš, jak je to možný. A hnedka druhá otázka, kde máte muže? No, nemáme muže, jsme tady jako sami, jo. Tak oni vždycky, ježiši, co se to jako děje, ne? A my, no, tak jako nejen v pohodě, tak jako my jdeme dál. Takže jako hodně se podivovali.
Ale je pravda, že jako role ženy je tam taková neúplně to, na co my jsme zvyklí. Tam opravdu žena nemůže nic vlastnit. Většinou to vlastně buď její prostě otec, nebo pak manžel, nebo bratr manžela. Nejednou se i stává, že prostě jedna žena má prostě dva manžely, většinou to bývají třeba dva bratři, kdy jeden většinu času tráví v horách, tak ona je prostě s tím druhým. Ale třeba jak jste jí zmiňoval menstruaci, tak v některých částech, není to samozřejmě úplně všude, ale se stává, že žena v době menstruace ani nemůže spát jako v obydlí, takže většinou spí někde v chlívě. Takže tam ty podmínky opravdu jako nejsou úplně rovnocenné. No. No, ale jak jsi se ptal, tak my jsme měli velice dobré zkušenosti, protože ne úplně každému se podaří dostat do té ženské komunity, což třeba když jde nějaký, ať už třeba nějaký smíšený tým nebo prostě mužský tým, tak ty ženy ho mezi sebe nikdy nevezmou. A naopak jako nás zase vnímali úplně jinak, takže my jsme prostě potkali jako grupu ženských na poli, tak oni je, pojďte si dát s náma prostě v oběd, takže jsme si s nima dali v oběd. Sice jsme si moc jako nepopovídali, ale popovídali vlastně a bylo to takový hezký vidět, jako že jsme pro ně jako relativně jako inspirující, že prostě to jde se odhodlat a někam se takhle vydat. A pro ně to teda bylo nepochopitelné, že dvě holky z dvou různých kontinentů prostě najednou dělají něco uprostřed Nepálu, kde turistů nikdy neviděli. Jak probíhaly přípravy na tu danou akci? Říkala vlastně, že ani neměla úplně moc času, tak... My jsme neměli úplně moc času, ale ono to byla asi jako výhoda, protože podle mě jako na tohle se připravit ani jako nedá. Ono jednak nejsou nikdy žádné informace, jak to šlo, jak jsme říkali, ani ne stovka lidí a z toho polovička jsou Nepálci a tak víme, oni nepotřebují vůbec nic, že jo, ty to jdou jako v žabkách i v těch hlubokých sněhových závějích. Takže těch informací úplně moc nebylo a takový to, že člověk je zvyklý na nějaký standard a komfort už z PCT, že jo, tak jako prostě tam potřebuje nový boty, tak se prostě objedná z Amazonu, oni přijdou prostě za 3 dny do nějakého jako městečka, tam si je vyzvedne na poště a má vlastně jako úplně všechno, co potřebuje. Tak tady jsme říkali, aha, tak tady pošta asi nebude. Takže jsme si jako nakoupili nějaké věci, které jsme si říkali, že by jako mohly být fajn. A my jsme teda jako věděli, že to chceme jít v ultralightu, což je ještě věc, která úplně na Himaláje taky není aplikovatelná, nebo ne úplně moc lidí jako to rádo vidí. My jsme to šli třeba celý v trail runových botech, takže to na nás koukali úplně. Jestli jsme se nezbláznili do těch 6000 sedel. Nevím, jestli jsme měli štěstí, ale zvládli jsme to úplně v pohodě. A měli jste teda jenom jedny boty? Měli jsme dva páry bot. Jo, ale... No, takhle, já jsem měla 3 páry bot plánovaný použít, ale oni mi do jednoho zásobovacího místa nedorazili, takže jsem musela ty jedny mít o 14 dní díl, než jsem chtěla a pak už to nemělo cenu vyměňovat. Jo, takže změnila vlastně kvůli tomu, protože vlastně je prošlapeš, že? Mhm. Primárně. Okay. No, ty byly zničeny už po prvním týdnu, jako. Okay. Víš, jako to, ty podmínky tam byly poměrně drsný, no, tady okay. Na boty. Tím, jak tam nejsou stezky a traily, tak prostě ať už se procházelo prostě různým bahnem nebo prostě šutrem po ledovcích, který byl jako opravdu jako hodně ostrý, ale i třeba jako jsme prolízali rododendronama a to prostě nám roztrhalo tkaníčky od boty, prostě všechno, no. Já jsem ti to trošku pro mě skočilo, ještě k té přípravě. Tak k té přípravě, tak oblečení jsme si tady tak nějak jako nabrali, co jsme si mysleli, jako, že bude vhodný. Řešili jsme hodně jako co s jídlem, jestli si vůbec jako v horách koupíme jídlo někde jako prostě v 5000. Tady musím říct, že jako to bylo asi největší překvapení, že jídlo jsme vlastně nemuseli řešit vůbec, že to byla úplně zbytečná obava, protože tam v těch horách žijou lidi běžně ve 4500. A my tím, že jsme to šli přes monzuny, tak jsme měli štěstí, že hodně chodili lidi, jako místní lidi s jakama do hor na léto a ty chodí kolem 4500. Takže jsme jako v tom skoro každý den jako na někoho narazili, takže nebylo to tak, že jsme byli v horách úplně sami. No, co jsme měli ještě možná problém, tak s plynem, protože jsme nevěděli, na čem máme vařit, takže řešili jsme, jestli budeme vařit na kerozinu anebo na plynu. Nakonec jsme se rozhodli pro plyn a šetřili jsme ho hodně, no. Takže jsme jedli hodně čínský polívky syrový a sušený a tak. Ty jsi vlastně trošku nakousla tu moji další otázku, což bylo vlastně jako vybavení. A vím, že jsi někde i psala, že jsi na PCT jako propadla hodně ultralightu. Mm-hmm. A bylo něco, co si musela třeba kromě ultralight vybavení jako brát si na ten trek? Z takového ne úplně běžné jako hiking vybavy? No, jestli do toho počítáš mačky a cepín. Tak a ty jsme měli taky v ultralightu, to je, jako ty se dají úplně jako krásný, já nevím, 180 gramů má cepín, takže ten byl super. A mačky taky úplně jako ultralightový. A to jsme používali první měsíc téměř denně, jako to jsme téměř ani jako nesundávali, takže tady to jsme hodně používali. A pak jsme šli do vložení jako technických lezeckých sedel, kterých tam bylo celkem 5. Ono, možná jako potřeba i říct, že jsme vlastně za celou tu dobu přelezli
asi 21 pětitisícových sedel a 2 šestitisícový sedla, plus teda ještě pak nějaký jako jiný vrcholky, když se nám někde něco líbilo, jak jsme si někam vyběhli. A, takže na některé ty sedla byla potřeba plná ledovcová výbava, takže jsme jako potom i se na to připravili, že jsme měli lana, měli jsme 200-metrový fixní lano na slanění, měli jsme prostě šrouby do ledu, kladiva, no, všechno, co je potřeba, no, takže to bylo, ale to bylo jenom na některé části, no, a to jsme pak ultralighti moc nebyli. A jak se vám třeba osvědčily ty ultralight věci jako v těch vysokých horách? Je něco, co třeba jako nefungovalo, nebo jak to hodnotíš? Ne, já si myslím, že, jako, že fungovalo jako všechno, no, člověk, jako, když už jako je zvyklý na ultralight a ví, že se k tomu má chovat trochu jinak než k běžnému prostě vybavení, tak to jako funguje. U těch maček jako stupily se, asi by jako, kdyby jsme měli nějaký jako lepší poloautomaty, asi by to člověk jako, a lepší boty, tak by to člověk ocenil víc, nicméně to jako ten účel splnilo a asi by jsme do toho šli znovu, takhle, jak jsme měli ty koncepty. Dá se ten trail vůbec jít jako solo, nebo si nucen si najímat průvodce? No, tak, teďka záleží solo, jestli myslíš jako jednotlivec, tak... Já myslím jako bez průvodce, jo, klidně jako třeba prostě ve dvou, ve třech jako kámoších. Jo, tak to bohužel nejde, nebo jde a nejde. Oni jsou v Nepálu části, kde je průvodce povinný, jsou to konkrétně tři části, je to oblast Kančinčunga, Manáslu a Upper Dolpo, přes kterými jsme procházeli, s tím, že tam byl průvodce povinný. A pak ještě vlastně další možnost, my když jsme lezli ty šestitisícový sedla, tak tam jsme si vzali sebou ještě někoho, kdo se nazývá climbing sherpa, a bylo to vlastně, počítali jsme hlavně kvůli bezpečnosti, aby jsme prostě na lanu byli tři, kdyby se cokoliv stalo, ale jednak aby jsme si i rozložili tu výbavu prostě, protože opravdu jako nosili jsme i 200 metrů dlouhý lano, po kterém jsme slaňovali, takže to byla jako oblast, kde jsme ho měli. No, ale je potřeba říct, že ono ne vždycky to úplně jako fungovalo, protože ten průvodce, který jsme měli na ty normálnější části, tak ona se byl zvyklý na nějaký jako jiný turisty, protože zjistil, že nám nestačí, že vždycky dorazil několik hodin po nás, tak to po pár dnech zdá, říkal, tak to už zvládnete, tak tady dojdete. Po druhý k Manáslu k nám jako přijel, k nás pozdravil a do Upper Dolpu už ani nedorazil, takže takhle jsme to měli. Ale jako platit jsme za ně samozřejmě jako museli, takže to. Ale jako my jsme měli ještě agenturu v Nepálu, v Katmandu, která nám vlastně pomáhala jako průběžně, protože jsme potřebovali i permity, což je další věc, která je tam nezbytná pro ty jednotlivé jako regiony, plus ještě se platí vstupy do národních parků, když jsme naštěstí platit nemuseli, protože jsme tam vždycky došli nějakou cestou, která nebyla oficiální, tak to jsme jako ušetřili, ale právě ta agentura nám pomáhala vyřizovat ty permity, které se vyřizovaly na konkrétní dobu, pomáhla nám se zásobování, že jsme měli domluvený třeba 4 zásobovací místa, kam jsme potřebovali třeba do Makalu Base Campu, aby nám někdo donesl tu lezeckou výbavu. A nebo pak zase aby někde odnes, nebo zase dones nějaké oblečení do monzunu, co jsme měli, nebo když už se oteplovalo. Takže ty nám tady v tom pak jako hodně pomáhali. A ten nám právě říkal, hele, kdyby vás prostě někde zatkli, tak jim dejte jenom číslo na mě a já to nějak vyřeším. A bylo těžké se na jako ty průvodce, protože já jsem se myslím dočetl, že jako oni vám na začátku říkali, že prostě ne, že tam jako cesta nejde a že máte smůlu. No, já musím říct, jako dohodnout, jako to bylo vlastně jako jediné, co jsme řešili před tím odjezdem, že potřebujeme. My tím, že jako asi by si to člověk tak nějak trochu pořešil sám, ale tím, jak jsme třeba permity pro Upper Dolpo a ty jsou na konkrétní den, tak člověk prostě ani jako neví, kde bude za týden, no, na to, že kde bude prostě za 2,5 měsíce. Takže jsme věděli, že takhle někoho potřebujeme a najít někoho, kdo by jako vůbec pochopil koncept té cesty, to jako oni Nepálci, oni jako oni i třeba jak fungují jako průvodci, oni se memorizují věci, takže oni prostě sbírají ty informace z generace po generaci. Ale nejsou schopni moc používat jako logiku, takže my vždycky, když jsme jim řekli, jako hele, tohle je náš jako koncept cesty, jako oni říkali, tyho, nechcete prostě si tady jít radši do Mount Everest Base Campu? A my, no to fakt nechceme, my to chceme jít prostě od toho východu na ten západ. A prostě jako nechápali to, tak nejdřív říkali, jako že jo, že ve skupině 10 lidí bychom to možná zvládli, a my, ne, my jsme dvě a potřebujeme jako jednoho průvodce, co půjde prostě s náma, ne, nebo kdo nám to napíše. A oni, aha, no tak to ne. Pak někdo, tak jo, ale potřebujete 10 jako šerpů k sobě, a my, ale my nechceme žádný šerpy, my si to poneseme sami. Oni, aha, jo, no, tak to taky ne, jo. No, takže takhle jsme hledali a pak jsme konečně našli právě jako jednoho člověka, který to pochopil a jsme říkali, skvělý, tak to bylo jako, jako bez něj těžko říct, jestli bychom to jako dali, jako, že jako těch věcí, které jsme potřebovali řešit jako v průběhu, co to bylo jako hodně a ten třeba i v Nepálu, když se volá první pomoc, tak ani si člověk nemůže zavolat prostě napřímo, ale potřebuje někoho, kdo mu ji zavolá, takže takhle.
Jak těžké je vůbec se dostat třeba na začátek toho trailu, protože už jenom ten samotný jako trail začíná v 5140 metrech nad mořem, pokud se nemýlím. No jo, je to tak, je to vlastně v base campu Kanchenjunga, což bývá většinou, když jako někdo jede do Nepálu, tak jeho hlavním cílem je většinou dostat se právě tady do toho base campu třeba například. A my jsme tam teprve začínali, jo. A jako jenom dostat se tam trvalo jeden let, pak dva dny jeepem a pak prostě ještě asi týden jsme šli pěšky, než jsme se jako vůbec do toho base campu dostali. Je samozřejmě člověk se aklimatizuje, takže jde třeba jenom 2 hodiny denně a teď tam dorazí a teď mu je hrozně blbě, že jo, protože prostě poprvý v té vejšce a teď se mu točí hlava a teď to všechno začíná, ne? Říká, tyjo, no tak jestli takhle bude vypadat prostě další 4-5 měsíců, tak to prostě nikdy nemůžeme dát, no. Byly první myšlenky. Takže už jenom doprava byla krušná. Už jenom doprava byla krušná, no, ale to jsme ještě nevěděli, že jsme si ji vlastně měli užít, no, že to bylo aspoň, že to bylo takový příjemný. Co se týče trailu, ty jsi teda řekla, že je to spíš takový jako koncept. Je tam ale teda aspoň nějaké značení jako v tom terénu, nebo člověk jako je odkázaný možná na náhodu, nebo na ty průvodce, nebo na navigaci jako v GPSce? Ono právě proto i bývá, že v některých oblastech je povinný průvodce, protože se hodně lidí ztrácelo, nebo ta navigace tam není úplně jednoznačná. Oni i mapy, které jsou tak jako, jsou dva typy map. Jedna, která má dobrý topo, ale špatný názvy, a druhá je ta, která má jako dobrý názvy, ale zase špatný topo. A my jsme to šli na mapy.cz, prostě česká klasika, výborná, fungovalo to skvěle. A myslím si, že ani prostě jako nic lepšího by se sehnat nedalo. Ono stejně to topo, který tam je, nedá se podle něj řídit, jo? Že tam vždycky to vypadalo, že je to nějaká vrstevnice a prostě člověk tam leze nahoru kilometr a dolů kilometr, takže je to spíš takový jako orientační a člověk musí přepnout pak na takový nepalský systém, kdy je to takový systém mužíků, je to systém doptávání se lidí, takže my vždycky, když jsme někoho potkali, tak jsme se vždycky museli doptat, hele, vede to tohle do příští vesnice. A on ten trail sám o sobě, jak je popsán, tak je popsán v knize. A ta kniha je popsaná třeba tak, že půjdete 3 dny podél řeky a pak se dáte do údolí vpravo, jo. A vždycky tak je to ráno, v poledne, teď jdeme rychleji, jdeme pomalej, teď člověk jako neví, jo. Pak někde zahne, pak podle GPSky zjistí, že 2 údolí blbě prostě, jo. Takže to ano, takže jako úplně to jako jednoduchý nebylo. Nebo kolikrát člověk někam dojede, byl tam sesunutý svah a nedalo se tam jít, takže prostě jako hledá cestu jako jinudy. A ty údolí byly jako neskutečně hluboký a prudký, takže pak jako leze třeba celý den korytem řeky a doufá, že prostě až sleze dolů, tak prostě ta řeka půjde nějak přelíst, pak zjistí, že není, tak prostě čeká druhý den do rána, jestli třeba, když budeme v noci mrznou, takže třeba klesne hladina a fakt to ráno nějak člověk brodí, no. Je tam vůbec nějaký jako mobilní datový signál, podle kterého se dá trošku jako navigovat, nebo? Jo, výborný. Nebo to byl hodně blbý dotaz? My jsme taky vždycky přišli někam a říkali jsme, prosím vás, máte tady signál? No a musím říct, že za chvilku jsme se neptali na tohle, pak jsme se tady, prosím vás, máte tady elektřinu? Říkněte, že tady máte aspoň jako elektřinu, že jo? Protože jsme si jako chtěli jako dobít si telefony, protože jsme tam měli ty mapy. A nám všichni jako říkali, hele, solární panely, to musíte mít, jo. Tak jsme neměli, že? Protože kdo by tahal do období monzunu prostě solární panely, jako když tam jako sluníčko vůbec nesvítilo. Takže to bylo úplně zbytečné, že jsme byli hodně odkázaní jako na elektřinu, že jsme si to prostě jako měli kde dobít. Tak na začátku docela bylo, protože ten východ už se začal hodně rozvíjet, takže tam už jako měli elektřinu, ale co pak třeba na západě, tak tam elektřina třeba 14 dní jako nebylo vůbec jako kde co dobít. Ale pak jsme zjistili, že vlastně i to bylo fajn, protože kolikrát neměli ani vodu, vodovodní kohoutky, takže člověk jako chodí prostě do řeky a která jako je teda úplně jako v hrozným stavu a jenom jako doufá, že ty filtry ještě jako fungují dobře, no. Takže jste byli i třeba další dobu jako absolutně jako vybití? Ne, my jsme brali, že jako jediný mapy, který máme, tak byly ty offline mapy, takže my jsme se jako snažili opravdu jako šetřit, střídali jsme se, měli jsme velký powerbanky, takže jako vždycky, když to někdy šlo, tak jsme se snažili dobít aspoň ty telefony a nějak nám to jako vyšlo, no. Takže žádné live storyčka na Instagram. Ne, ale jako tam nebyl ten signál, takže to bylo dobrý. Jo. A jaká byla třeba, promiň, že to skáču, domluva ještě s těmi místními? Výborná. Ne, my jsme se jako chtěli naučit nepálsky, ale nějak se nám to pořád jako nedařilo. Prostě jsme se to vůbec jako nebyli schopni těch pár věcí jako zapamatovat. Jediné, co jsme jako znali perfektně, tak bylo prostě jako jídlo, takže pak prostě vždycky, když jsme jako nevěděli, kudy se zeptat, jsme říkali, tak co, tak vede to jako dopravy, jako ňami ňami, dobrý, tahle cesta, jo. Oni, jo, ňami ňami, tak jo, dobrý, tak jo. takže jako rukama, nohama se dalo. Jako nejvíc jsme si rozuměli s dětma, tak ty byly takový jako prima a jako pokecali jsme se, no jako trochu.
My jsme měli hlavně velký problém, že my jsme pořád doufali, jak tam budeme potkávat lidi, protože ten trail vlastně jako prochází těma jako nejznámějšíma oblastma, ať už je to prostě Everest region, nebo prostě Manáslu, Annapurny. A jsme se strašně těšili na lidi, protože jsme v těch horách byli pořád jako sami. A s těma Nepálcima si člověk jako prostě jako nepokecá. No, no a teďka to, tak jsme říkali, tak teď někoho potkáme. My jsme za celou dobu potkali tak 10 lidí prostě. A polovička z toho byly ještě tajští mniši, jo, takže prostě ty neměli anglicky, ne. Tak my úplně, ne, my si s váma chceme povídat, ne. A oni jako, ne, my fakt ne, jako no. Je to byla taková ta těžší část, no. Takže asi nehrozí, že byste potkali nějakého hajka, který by šel třeba taky celé, jako. Ne, ještě. Ne, vůbec. I když je pravda, že před náma to je tady nějaký Nepálec na kole, který se rozhodl, že to pojede na kole. A to je podle mě jako úplná blbost, protože jako my jsme kolikrát měli problémy tam chodit a tak on jako prostě asi ze 3/4 to kolo nést na zádech. No. A to měl teda sebou ještě nějaký nosiče, takže prostě vždycky jako říkal tak jako, že nosič nese sedlo, on nese kolo, jo, teďka jako to. Takže jako, ale asi jako dá se to, no. Takže ten byl asi tak týden před náma, no. Tak. Tím, že jste byli vlastně pořád v relativně jako hodně vysokých nadmořských výškách, tak neměli jste problém s výškovou nemocí? No, měli na začátku, jako, jak už tak bývá, že než si člověk jako zvykne, ale pak nějak jako máme právě takový pěknou příhodu, když jsme se po měsíc, věřím, jsme vlastně jako vyráželi a nastoupili jsme do nějakých 5000 a pak jsme v té výšce zůstali skoro měsíc a pak jsme najednou jako sestoupali do Everest regionu a teďka najednou prostě to už bylo takový místo, kde už jako přece jenom jako bylo pár lidí a teďka my úplně jsme se tam jenom sedli na ledovec a teďka jsme jako koukali, jak se tam prostě hemžej. Oni to většinou byli jako Nepálci, kteří likvidovali už vlastně Mount Everest Base Camp, protože už bylo po sezóně lezecký, takže už to všechno balili a postupně to snášili dolů. A teďka jsme jako na to úplně koukali, tam ty lidi, teďka my jsme se to byli úplně hotový, my jsme neviděli ani auta třeba jako 2 měsíce v kuse, jo. Takže my když jsme pak viděli jako 2 auta, tak jsme říkali, ty auto, to je skvělý úplně. No a teď jsme jako přišli do toho Everestu, někam myslím do Lobuše. A teďka jako mě, tyjo, pivo, ne, tak si dáme pivo, ne. A teďka jsem tam každá vypil třeba 6 piv, jako i těch velkých. A teď tam mají všichni chodili, teďka jako Nepálci, teďka nás koukali, jako to nemůžete, jako jste hrozně velký, víš, tam jo, jasně to víš, jo, ne, jako dones další prostě, jo. Takže takhle jsme se tam prostě úplně jako využili konečně, že jsme se mohli jako pořádně najít, že tam mají jako strašně moc jako jídla na výběr a teď i to pivo, ne, a teďka tam měla jako i teplou sprchu, tak mi, jo, my si dáme teplou sprchu, ne, a říká, hele, jako večer jsme to nějak nezvládli teda po tom pivu, takže si dáme ráno, no a ráno teda zamrzly trubky, takže jsme si ji nedali ani ráno. No, takže to jsme jako prokaučovali naši jedinou šanci si po 24 dnech dát prostě jako sprchu. Ale takže jako jsme byli asi jako dost zvyklí na tu nadmořskou výšku, už nám to jako ráno jsme se jako probudila v pohodě, takže už to jako fungovalo. Ale jak už tak jako s tou nadmořskou výškou bývá, prostě někdy to člověku nesedne, takže mě pak, já nevím, třeba po měsíc později, když jsme lezli na Larke Pass, že v Manáslu, u Manáslu, tak to je jedno z nejlehčích sedel, který jsme vůbec přecházeli. Mě bylo třeba hrozně blbě, jsem se každých 15 minut musela zastavit, že se mě točila hlava, jsem prostě nemohla udělat krok. Takže jako je to záleží jak v jakém jako fyzickém stavu, nebo ani ne fyzickém, ale jak jako, jo, jestli je člověk prostě jako unavený, nebo jak hodně jako, jak dobře jí, nebo jak hodně pije. Takže jako je to takový hodně individuální a jako potká to člověka téměř jako kdykoliv, no, i když je dobře aklimatizovaný. A s jakými riziky je třeba ještě jako počítat, kromě třeba jako výškovky, kterou třeba úplně člověk jako neovlivní, tak co byly třeba ty věci, které tebe nejvíc jako děsili, trápili, nebo s čím jste jako bojovali? Jo, tak těch tam bylo strašně moc. Tak těch tě vyjmenuji. Takže my tím, že jsme to šli v monzunech, tak vlastně největší riziko, který hrozilo, tak byly bleskový povodně a sesuvy půdy. Na bleskový povodně jsme téměř nenarazili, tam jako zvedala se hladina řek, ale asi to nebylo nějak jako drastický, nebo ani nikdy jsme jako u řeky úplně takhle jako nespali, nebo nějakým jako, že bychom to nějak jako pociťovali. Sesuvy půdy jsme pociťovali hodně, protože nám to opravdu jako to byly prostě bažený sesuvy, že prostě se tím jako nedalo projít, člověk se prostě bořil do pasu a musel se to jako různě obcházet. Stal se Sáře pak ještě takový úraz, ale to je možná taková jako historka nakonec dobrá. Takže jako ty sesuvy musel pak hledat jako alternativy. Co hodně hrozilo, tak tím, že pršelo, my jsme byli pořád mokrý. Kompletně my jsme měli jenom 2 sady v oblečení, jedno mokrý a jedno suchý. A do toho mokrýho jsme se každý ráno oblíkli a prostě jsme chodili v mokrém oblečení. Protože jediná cesta, jak to usušit, tak bylo stejně jako na sobě. A pak jsme měli to suchý, do kterého jsme se pak převlíkali ráno. Takže jako takový to podchlazení, to bylo jako, to tam jako hrozilo poměrně často. Ale jako dokud se člověk hejbe, tak jako zjistí, že vlastně jako ani až zase tak jako
takový riziko to není, nejhorší, když se zastaví, tak potom, proto my jsme třeba nestavili ani na obědy, protože jako zastavit se na půl hodiny by znamenalo, že strašně jako promrzneme, že se musíme převlíknout, takže my jsme prostě vyráželi třeba v 9 ráno, šli jsme nějakých 8-9 hodin v kuse bez zastavení, pak jsme postavili stán a odpočívali, no, takže jako někdy to bylo jako, jako dlouhý, nebo ty dny byly relativně krátký v tom, že jsme nechodili tak dlouho, jako se třeba chodí na PCTčku, kdy jsme klidně chodili 14-16 hodin denně, ty dny byly podstatně kratší, ale byly takový jako, my jsme byli vždycky jako psychicky strašně jako vyřízený z toho, že člověk tam musí koukat na každý jeden jednotlivý krok, protože každý krok může být fatální, že člověk jako prostě spadne někam kilometr hluboko, takže tady to bylo takový hodně jako náročný. No. Pak tam byly lezecký úseky, které byly takový jako hodně těžký. Co bylo psychicky těžký, tak pro mě byly Pijavice. Ty teda musím říct, že ty jsem nedávala jako vůbec, z toho mám úplně jako panickou hrůzu. Takže vždycky jsem dělala na začátku jednu Pijavici a tak já úplně hysterický záchvat, co s tím budu dělat, Sára musela přiběhnout, sundat tý země. Jo. No a pak, když jsme sklesali do, když jsme byli v Ganesh Himal, tak to je nějaký nadmořský výšce 800, takže tam mají ty rejžový políčka, ty to tam jako pěstují, že zrovna tam jako sázeli tu rejži. Takže tam chodili prostě, že jak to rejži dělají v těch takových těch mokrých lázní, takže prostě tam člověk chodí pořád jako v bahně. Tak těch Pijavic tam bylo třeba jako v jeden moment jako třeba jsem měla 20 na každý botě jako jo. A teďka úplně hysterický záchvat, tak jsem tak začala jako odsvrnkávat z toho, jo. Tak jsem odsvrnkala na druhou botu, mezi tím zase oni nalezli na tu první, jo. A teďka fakt jako já se jich strašně štítím, takže já úplně jsem se tam jako vztekla, že jsem se úplně dupla. A jak jsem si dupla, tak mě podjeli nohy. Já jsem spadla na zem. A jela jsem prostě nějakých 10 metrů prostě úplně tím bahnem někam dolů ze svahu. Teď jsem se probrala, teď já ty Pijavice ve vlasech, úplně všude ne. Já úplně, tak jsem tam začala brečet, protože to mě fakt jako dostalo, že to bylo jednou jedinkrát, kde jsem fakt na celém trailu brečel. Jenže jako co člověk jako udělá, jo, Sára se mě tam tlemila z vrchu prostě. Říká jako, hele, už tě ani nemůžu pomoct, to je prostě úplně jako mimo, ne. Tak se pak jako člověk začne smát taky a řekne, tak jako co mu zbývá, no, tak prostě odházet to ze sebe a prostě čím víc byl na jednom místě, tím víc jich přišlo, takže no, tak se uklidníme, dobrý, tak a jdeme dál, no. Takže to a Sára se zase bála pavouku, takže jako to zase jako, že já jsem zase likvidovala pavouky, no. Nějaké laviny třeba jako... Jako chodili jsme přes nějaký jako lavinový vlastně pole. Tržovají ale... trhliny a tyhle ty věci. Ty tam byly taky, no. Takže ještě víc, ale nebudeme zase přehánět. Tak ty jsme asi jako takhle zpětně jako objektivně jako riziko nevyhodnotili. Jako byly tam nějaký místa, ale tak jako člověk, když ví, jak se chovat tady v tom prostředí, tak to asi jako nebylo nějak. Je dobrý, že ty trhliny jako aspoň nejdou vidět, takže je tam to riziko, ale nevidí ho člověk. No, tak, no, no bohužel, jak hodně pršelo, tak byly hodně obnažený ty trhliny, takže občas jako je i viděl, ale nějak dobře to dopadlo. Nakolik je tam vlastně trail, hiking a nakolik je to ještě alpinismus? Protože když vlastně sama říkala, že spoustu úseků bylo lezeckých, tak... Jako kolik, kdybyste nějak mohla vyjádřit? Nebo? Ono se to celý uvádí, že to je pořád ještě jako schůdný, že by to mělo být pořád jako trekovací, ale těch míst, kdy člověk si jako z bezpečnostního hlediska opravdu jako bere to lezecké vybavení, bude to vlastně 5 sedel, je takových technických, kdy člověk jako opravdu to lano sebou bere, právě kvůli těm trhlinám většinou. A, takže 5 sedel z těch 23. Mhm. A pak ještě jako x momentu, kdy si radši jako nahodíš jako mačky a máš třeba cepín. No a my jsme tam měli, protože jsme šli, no ale tak to beru jenom jako hajkovací. Tak to i na PC ty máš, že jo, cepíny, mačky, takže jako, tak jako bezpečnostní, no. Měli jste nějaké zranění nebo nějaké nemoci? Kromě si tu historku ještě pošetří, jo? Ještě tam jako, ještě tam mám otázku fuck upy, tak... takže to můžeme klidně smínit, jo? Ale nějaké jako všeobecně problémy, které vás jako trápily prostě na tom trailu? Jako pořád nás něco trápilo, nám bylo vlastně pořád jako něco, ale jako člověk jako... no, prostě jako jednak ta hygiena tam není úplně jako nejlepší, takže... Jako ne, úplně jednou se stalo, že prostě člověk jako má zažívací problémy. To má vlastně jako non-stop pořád, akorát to je někdy to je horší a někdy to je jako lepší. Takže to jsme hodně řešili. A jinak jako, jo, pořád jsme někde padali, takže prostě jako různý jako rozsekaný nohy a tak, ale to fakt, já mám pocit, že pak člověk už přestane cítit bolest, jako, že to už prostě se řekne, ale dobrý, jako, dodál, no. Takže to, ale jako asi ne, asi úplně jako nic, co by nás jako zastavilo. Jako na PCT jsem byla třeba dvakrát zraněná, že jsem se do nemocnice, ale tady vůbec.
A jsi se někdo dočetl, že jsi měla jako zápal plic? Nebo... Jo, no, to jsem měla, když jsme lezli. To nepovažuješ za jakoukoliv jako nemoc nebo problém zdravotní, to je prostě jako běžný stav na treku. Tak já jsem to hlavně ani jako nevěděla, protože já jsem neměla teplotu, aha, tak jsem si říkala, akorát jsem nemohla dechat, hrozně jsem jako kašlala, ale jako je vidět, jako, že prostě v tom Nepálu s tím mají zkušenosti, protože těch turistů, kteří tam jedou líst prostě 8000, tak je hodně. Takže my jsme pak došli do Namče a jsem říkala, že bych měla s tím jako do lékárny a tak jim říkám ty příznaky a oni jo, tak máte antibiotika, jo, tak si je vemte, no. To pomohlo, no, a tak. Jak moc se třeba lišila úroveň civilizace podél toho trailu? Ty jsi už nakousla, že ten východ trošičku je jako rozvinutější? No, spíš to, ten střed, východ střed a západ u těch hranic, jo, tak ty byly takový jako hodně nevyvinutý, tak asi, jak to řekla. Jako možná ještě víc na tom západu, tak tam opravdu byly v obydlí, já bych to ani nenazvala obydlí, prostě to byly nějaký přístřižky, kdy prostě jako lidi žili, nebyla tam prostě voda, ta byla v nějaký řece, která byla třeba 500 metrů prostě v takovém srázu pod nima, žádná prostě elektřina, vůbec jako nic, prostě, no jako žijou tam jako v neskutečných podmínkách, ale jako jsou jako šťastný, no. Nám se třeba hodně i stávalo, že my jsme se snažili jako jídlo dokupovat vždycky nějak jako průběžně, protože tam mají takový malinký obchudky, vždycky se dá dokoupit třeba čínská volívka nebo u těch pasáčků jaků, který tam mají jurty, tak vždycky jako prostě, protože jsou zvyklí, že ty lidi tam jako pendlujou, že u sebe jako i ubytovávají, takže vždycky se dalo jako něco i koupit, ale občas jsme se dostali prostě do míst, kde jako neměli třeba ani rejži, protože rejži už jako sami si nedokázali vypěstovat, protože už to bylo jako ve vyšší výšce a neměli peníze na to, aby si ji koupili, takže třeba jediný, co tam jako pěstovali, jak byly brambory, takže jsme třeba 3 dny v kuse jedli jenom vařený brambory ve slupce, ani sůl neměli. Ale to jsme zase měli my, protože ona je dobrá i na ty pijavice, takže já jsem nosila vždycky 0,5 kg soli a... A 0,5 kg cukru. A 0,5 kg cukru potom, no. No, to se nám zase stalo pak právě ještě, když jsme byli v té západní části, tak tam vlastně ty Himalaje už tak jako končí, už je tam takové jako, už to vlastně klesá dolů, a takže už tam ani ty místní nechodí, protože nemají úplně jako důvod. A šli jsme vlastně jako 6 dní, jsme přecházeli jako poslední čas, poslední 3-5 tisícový sedla a věděli jsme, že tam už jako nikdo nechodí a že tam nejsou ani traily žádný. A jak jsem říkala, tak tam nebudou lidi, tak si musíme jako nakoupit jídlo, no. A tak jsme říkali, tak jo, tak 2 dny předem radši zastavíme, tam byla prostě jako vesnička Bižer, tak jsme říkali, tak tam, byl tam takový obchůdek malej a tak jsme tam přišli a říkali, no tak jako my si chceme koupit jídlo, tak jako sušenky, no sušenky jako nemáme, no a tak máte campu, ne, což taková ta kaše jejich, ne, no to taky nemáme. Tyjo, tak jako co máte? Oni máme rejži. Já říkám, já nechci rejži, jak uvařím rejži, já nemám plyn. Ne? A úplně, tak máte čínské polívky? Máme čínské polívky, no. Tak jsme si každá zali 15 jako kusů čínských polívek. A my, jako, no, my potřebujeme jako energii, že člověk spálí tak 3-4 tisíce kalorií za den. A my takový, no tak a co cukr? No cukr máme, ne? Tak jsme si každá zali 0,5 kg cukru, jo, takže jsme měli vždycky tu čínskou polívku. Jsme to střídali, jo, tak jsme si prostě ráno na sucho, jo, a na večeři za odměnu jsme si jako ji uvařili, jako prostě na tom zbytku plynu, co jsme měli, a pak jsme to zajídli prostě tím cukrem, no, tak to bylo hrozný. No, takže, ale jako to jsme strašně zhubli za ten týden, to bylo jako, jsme pak došli a to jsme se dali 3 dalbáty jako za sebou, no, takže, a to je zase jako jediná výhoda, že tam si člověk to neobjedává po porcích, ale že mu to nosí, dokud pořád může, ne, takže my jsme tam snědli 3 porce dalbátů, tak chodili, koukali na nás, říkali, to tady ještě nikdo nesně, to mi, no, ještě dones, ještě dones. Takže s jídlem jako byl problém, co týče jako výběru, ale nemuseli jste ho tahat nebo jako na delší dobu. Mm-hmm. Jo, ono, my jsme fakt netušili, jako co od toho čekat, takže my jsme se nejdřív zbalili jako jídlo na 14 dní, říkali jsme, pak to nějak vyřešíme. A pak jsme zjistili, že to jako nebylo potřeba, že prostě jako člověk fakt jako minimálně prostě jednou, až na ten jeden úsek, který trval nějakých 6 dní, tak jsme prostě jako naráželi pořád jako na někoho, takže jsme pak nosili jídlo na 2-3 dny a dokupovali po cestě. Takže to se docela dalo, to jídlo, nakonec. Akorát teda ten výběr byl jako horší, no, jakože to byl prostě dalbát pořád, no. A s vodou jste třeba problém neměli? No, měli, bylo jí moc všude, no. Promiň, moc viny, no. Takže stačilo vlastně jenom jako někde skočit do nějakého potučku a přefiltrovat a mohli jste pít. Jo. A jako tam ty řeky překračuje člověk, jako... dnes a denně, takže jako s tím problém nebyl vůbec, no. Jsme nosili tak litr vody, což bylo fajn. Máš nějaké části toho trailu, které tě jako obzvlášť prostě nadchly, bavily? Mm-hmm. Nebo naopak, které tě úplně jako nezaujaly?
Jo, úplně nesnáším Ganesh Himal. A on je krásný, ale to je ta džungla, kde byly ty pijavice, takže to jsem si moc neužila. To bylo hrozný. To úplně ještě dneska mám z toho úplně osypky. Ale jako takhle, ona, všechny, každá část je úplně jiná. Takže jako jak třeba někdo jde na PCT a pak už jako si říká, tyjo, Kalifornie, zase poušť a severní Kalifornie a tohle, tak tady jako vůbec, tady prostě každých pět dní se ta krajina tak jako rapidně změnila, že prostě jako já už jsem pak nevěřila, že se to ještě může změnit a vždycky se to nějak jako změnilo. Takže jako všechny části jsou krásné, každá má něco do sebe. A mně se asi nejvíc líbil Everest region, který má prostě, to jsou ty 8000, tam prostě jako to člověk jde, má prostě otevřenou pusu a neví, kam koukat dřív. Takže ty jsou jako naprosto nádherný. To je moje takový číslo jedna. A strašně se mi líbilo Manáslu. A na Podny jako je to taková klasika, která se chodí, ale pro nás byla jako nejvyspělejší. Tam měly i automatický pračky prostě, že jako se říká, tyjo, jako zrovna jsme si vyprali, ne? Tak by úplně jako, o, tak jako škoda, no. Takže jako to je to takový fajn, že jako člověk má ten komfort a už je se ty hory jako jinak, ale my už jsme, jako jsme byli zvyklí na trošku něco jiného, tak to se nám úplně jako moc jako nelíbilo. Ale třeba co ještě nádherný, tak je Upper Dolpo, Horní Dolpo, to je prostě, to je úplně unikát. No, oni tam jsou hodně drahý permity, ty permity stojí $500 na 14 dní, takže je to i důvod, proč tam jako moc lidí nechodí, ale jako ta příroda tam je naprosto jako unikátní, jsou tam jako nádherný jezera, který mají prostě barvu takovou modrou prostě, která je úplně neskutečně kýčovitá a jo, však jsme se to i psali, no. Takže... To určitě přidáme potom do obrázku, jenom řeknu, že to vypadá jako namalované v malování. Není to ani upravovaný, protože to už se upravit ani nedalo. To bylo. Ještě mi napadlo se zeptat tím, že jste byli vlastně jako relativně furt nebo jako ve vysokých horách, tak jak bylo těžké si najít třeba nějaké jako rovné místo na spaní nebo na stan? A taky jak moc jste museli spát ve stanu a kolikrát se vám třeba podařilo jako u někoho ubytovat? No a my jsme... To jsme taky vůbec netušili, jak to bude nebo nebude, takže my jsme měli stán, který jsme si nesli skoro úplně celou dobu a měli jsme to tak, že jako třetinu jsme spali ve stanu, třetinu jsme spali po takových těch teahousech, že jsme se za to zaplatili a třetinu jsme spali u místních, no a ono to jako většinou, náš jako cíl byl většinou jako někde přespat, ne v tom stanu, protože ten stan je přece jenom jako tráví člověk v něm strašně moc času a je prostě jako malej a člověk jako potřebuje nějaký svůj vlastní osobní prostor. Takže vždycky jako když jsme narazili, snažili jsme se jít od nějaký vesničky k vesničce a pak se tam vždycky někoho najít. A oni ty lidi jsou opravdu zvyklí, jak prostě jako tam nikde nemají hotely, takže oni jako běžně ubytovávají jako další Nepálci, kteří právě cestují třeba dřív cestovali do Tibetu, který bohužel, že teďka ty hranice jsou zavřený, takže i třeba ty stezky byly strašně zarostlý kolikrát, že prostě jak je nepoužívají poslední dva roky. Ale takže jsme jako hodně takhle přespávali u místních a to bylo někdy kolikrát až takový, jakože oni nás jako fakt jako nacpali k ním do jejich postele, že prostě to a my nechcem, ne, tady si lehnete, tak jsme dostali třeba jako jednu úzkou postel, jako tam se vejdete v obě, ne, no, tak jo, díky, ne, jako já fakt nemůžem na zemi, ne, musíte do postele, takže to. No, ale kolikrát to jako fungovalo, takže jsme jako dorazili někam a bylo to takový to, jak se říká, je takový, dobrý den, nemáte sklenici vody, já mám takový hlad, že bych u vás přespal, no. A takže jsme kolikrát jako přišli a takový, je, můžeme se u vás najíst, ne, a teďka už jsme věděli, že jsme tam jako hrozně chtěli přespat u nich, ale jako člověk to na ně úplně nevybalí hnedka, že jo, takže prostě jako ze slušnosti jako počká, až se zeptají, jako a kde spíte? No, tady u vás. No, ale ne, takže jako oni tam mají takový jako místnosti vesměs, takový, kde všichni žijou, takže tam jako nás vždycky nechali přespat. Jednou jedinkrát se nás stalo, že nás jako vyhodili, ale tak jsme se tam za půl hodiny vrátili a už jako oni nám jenom nerozuměli, no. A jací jsou třeba Nepálci, co týče jako pohostinnosti, jestli jste se museli trošku jako... Ne. Vás sami prostě zvali. Ne, jako Nepálci jsou jako neskutečně dobrosrdeční lidi. Oni sami toho moc nemají, ale prostě jako rozdali by se úplně jako ze všeho, takže tady s tím nebyl problém. Oni ba naopak jako my jsme byli pro ně možná daleko větší zážitek než my pro ně. Nebo než oni pro nás, takže jako oni nás jako pořád jako zvali, nechtěli nás kolikrát pustit, a musíte na oběd, a ještě vás musím vzít tamhle do rodiny a pak se nám dokonce oni jako Nepálci milují TikTok, jo. Oni teda nikdy nemají signál, ale prostě milují TikTok, takže oni se nastahují pár videí, pak nám je vždycky ukazovali, takže já jsem třeba musela koukat na video, jak se čistí klávesnice. Já jsem říkala, super, a ty máš počítač? Jo, no, nemám počítač, jo, ale prostě má jako takovýhle jako videa. A pak, jako, pak se nás teda jako natáčeli a teď se nás, že jo, natáčeli třeba kýme, jo, takže člověk byl unavený teď vidí, jak se prostě před ním natáče, jo. Takže prostě jak vždycky, jako já jsem se styděla, jako je tam fotit, jo, tak ne, oni se rozhodně nestyděli. A teď to sdíleli na těch sítích.
A teďka jednou jsme takhle jako jak zase někam přišli a teďka oni, ježiš, tak my musíme jít do školy, my vám ukážeme školu, my jo, tak jo, skvělý, chceme vidět školu, tak nám ukázali školu. Teďka se nás prostě přidali, ještě žijou Facebookem, tak se nás přidali na Facebook, super, ne? A teďka jako najednou jako vidíme, jak sdílí, jako prostě dva dny na to sdílí příspěvek, teď tady byly prostě dvě cizinky a to ne. A teď v dalším komentáři, já jsem je dneska potkal tady, šli do Bigu Gompa, prostě ne. A teď v tom komentáři takový fuck Big Brother, prostě, že normálně online monitoring, jako prostě, že jako oni se tam navzájem znají, jo, všichni. Yeah. Takže prostě fakt jako nás úplně monitorovali. A takhle vlastně jako i v tom Nepálu jako fungují ty informace, že oni ty lidi jak přicházejí, tak se prostě předávají, kde kdo je, kdo koho potkal, jaký tam je počasí, co se stalo. Takže takhle prostě úplně o nás věděli všechno. Jaký to, nebo kolik to chce času na překonání toho celého trailu? Ideálně. Ideálně. Ten trail je počítaný na 150 dní, takže, ale my jsme říkali, že takhle dlouho to jít nemůžeme. My jsme byli ke konci hrozně unavený. My jsme si mysleli, že to už ani jako nedojdeme. No. Takže my jsme to nakonec dali za 101 dní s tím, že jsme měli 13 rest dayů. Takže se to dá udělat určitě jako i rychlejc, ale nějak jako... Jak jsme nespěchali. Jak se vám podařilo teda zkrátit těch 50 dní, co? No oni jako ty, já vůbec nevím, jak to počítali, ale jako některý ty dny byly hodně krátký, takže my jsme se sádali takový, že my potřebujeme motivaci, aby jsme zrychlili, takže my jsme vždycky, jako když jsme viděli, že se blížíme nějakému jako většímu městu, kde bychom si mohli dopřát jako komfort toho, že tam budou mít to pivo a budou tam mít prostě teplou sprchu, tak jsme pak byli schopni dát třeba jako i 3 dny v jednom, no. Teďka mám ten otázku na nějaké nejsilnější zážitky, ať už pozitivní nebo negativní, případně nějaké tak fuck upy, tak jestli tam máš něco, co je pro tebe nezapomenutelné. Ježiš, těch zážitků jako je hodně. Jako já musím říct, že my jsme jako na konci už byli strašně jako unavený a úplně... Třeba u PCT jako jsme vůbec nepochybovali, že bychom to nedošli, nebo jako člověk jako jak najednou prostě dostane se do toho a nějak to jako navnímá ten trail, tak jako ví, že pokud se mu nestane nějaký zranění, takže to jako dojde. A tady musím říct, že jsme už prostě někdy od půlky přemýšleli, proboha, už to skončí prostě, protože jako bejt každý den prostě promočený na kost v zimě, hladovej, teďka tam opravdu každý den se lezou prostě minimálně 2 kilometry převýšení nahoru, 2 kilometry jako dolů. A takže my už jsme jako ke konci jsme říkali, ty jako, vždycky jsme si říkali, ne, tak dojdeme do dalšího města, to bude skvělý, dobře se najíme to. A pak jsme zjistili, že tam prostě nic neměli, takže jsme se vůbec jako, vůbec to, co jsme si jako slibovali, tak vůbec jako nepřišlo. Takže my už jsme byli takový jako nešťastný. A tam to bylo ještě i takový, že my jsme došli do jednoho místa, který jsme Nesimikot. A z toho se potom lítá domů, ale na ty hranice to je ještě 75 kilometrů. Ale už jako třeba ve výšce 4000, takže poměrně jako, už jenom takový jako jednoduchý trail. A tak jsem říkala, tyjo, tak dojdeme do toho Simikotu a tak to možná nemusíme úplně dojít, ne? Tak prostě na to kašlem, blbý 3 dny, tam už nic není, není tam ani jedno sedlo, ty sedla jsme dali, celý jsme to prošli, no tak prostě jako kašlem na to, ne? Tak to nikomu neřekneme, že jsme to nedošli. No a to nejde, že to neřekneme, že člověk to má sebe stejně hned jako práskne, ne? A teď, a tak co komu potom, ne? No tak to prostě jako nedojde, ne? A teď jsme se o tom bavili čím dál jako častěji, ne? A většinou jako bylo super, že jsme šli dvě, že občas jako jedna úplně jako že už nemohla, tak ta druhá jinak nakopla. Že tady najednou už ani nefungovalo takový to nakopávání, že ta druhá řekne, ježiš, tak neblbni, jdeme. A teďka najednou jsme to měli v té hlavě v obě. A ty jsme říkali, tyho, to fakt nedáme, jo. No a teďka už jsme byli jako den před tím Simikotem a tak jako jdeme a to už to má člověk fakt jako na háku, ten trail už prostě jako už nevnímá, jestli jde nahoru, dolů, prostě to. To já vím, že ještě třeba, když jsem kolikrát jako šla, už člověk fakt jako vždycky se v hlavě upne do takovým, jsme mu říkali pain cave, jo, že prostě do takový jeskyně bolesti a že prostě když trpí, tak najednou prostě ty myšlenky směřuje úplně někam jinam. A já jsem třeba jako v hlavě takhle jako pořád prala stán. Já jsem prostě sněla o tom, jak přijdu domů a v té vaně vyperu ten prostě mokrej špinavý stán. Takže já jsem tam prostě jako fakt prala, ždímala, teď jsem ho jako sušila, jo, prostě. A to třeba člověku jede 2 hodiny v kuse, tady ta smyčka, jak prostě pere stán, jo. No a teďka už jsme fakt jako, že už ten Simikot byl prostě nějaký 20 kiláků, tak jsme jako vyrazili, teďka jdeme. A teďka to GHT je takový, že člověk jako si tu cestu vybírá sám, jo, jako že si půjde prostě zprava, zleva nebo jak chce. A my jsme vybrali, že půjdeme ten den prostě podél řeky. A nebyla to úplně jako dobrá volba, protože oni tu cestu nějak jako přestavovali. A byl ten takový jako obrovský sesuv půdy. No a my jo, tak v pohodě další sesuv půdy, ne, prostě už jsme se viděli v tom Simikotu a teďka jako fakt rozhodnutý, že prostě, že jako, že končíme, že tam dáme prostě den volná, že fakt jako končíme, ne.
No a teď jako jdeme a teďka najednou prostě přelizáme ten sesuv a on byl takový jako čerstvý, že musel spadnout třeba den předem, že to ještě nebylo takový, občas to jako sedlo a už se potom dalo chodit. No jenže tady to se nějak nesedlo a Sára udělala blbý krok a najednou začala křičet a on jí prostě na nohu spadl prostě jako mega velký balvan. Ne? Tak já jsem k ní jako doběhla, teď se mi to prostě tak jako odhodila ten balvan a teďka ono prostě úplně jako rozseklý kotník, úplně jako na kost, ne? A teďka říkám, ježiš, tyjo, to je úplně jako na nic, ne? Takové jako to a teďka jako co budeme dělat, jo. A on člověk jako ví, že když se mu jako něco tam stane, takže prostě se musí poradit sám, že prostě tam nebyl signál, tam jako my jsme byli v hlubokém údolí, takže tam jako ani GPSka tam nefungovala. A takže my jsme jako věděli, že ona prostě jako musí minimálně 12 kilometrů prostě jako jít pěšky ještě, no. A ona, no, že se na to ani nepostaví, říká, no, tak v pědu, tak si sedni prostě a jako ti to ošetři, no. Že mi teďka už úplně rozebranou lékárničku, že jsme to všechno rozdali, jo, že tam lidi jako, oni tam nemají zdravotní péči, takže vždycky jsem nadělala zubaře, očaře, všechno, že tam vždycky lidi chodí a úplně dívej, tady mě bolí zub, ne, a jo, no, tak tady máš antibiotika, jo, jo, tady máš kapky do očí, jako jo, takže to jsme už jako rozdali všechno, protože jsme říkali, už končíme, jako už to nepotřebujeme, no. A teďka najednou prostě jako ta rozseklá noha, ne, tak jsem říkala, takhle, obvazy už došly, náplasti už došly, takže mám tady tampony, ty holčičí, ne? No, tak to funguje stejně, že jo? Takže prostě jako skvělá vynález, jako, tak jsem říkala, dobrý, to tak jako taky dobře bude sát. Pak jsem tam dali takovou tu stříbrnou duct tapeu, ne? A říkám, no, tak jo, tak co, tak jdem, no, jo, tak jdem, no. Takže jsme jako vyrazili a teďka no, prostě noha, že ještě jako noha, takže to strašně krvácelo, teďka to hrozně jako oteklo. A tak jako šla, no. Tak jsem říkala, mám tě zhýbat, a ona, hele, ne, to už je prostě úplně jedno, ne? No, tak jsme šli jako pomalu. Já píšu do té naší agentury, prostě, když jsme chytli signál, říkám, hele, to prostě jako blbý, prostě jako Sára nemůže chodit, potřebujeme jako do nemocnice. Tak on byl jako zase jako super, že nám se snažil jako zajistit někoho na té druhé straně, že se dostaneme do toho Simikotu, že nám pomůže do té nemocnice. A teď jsme jako šli, teďka jsme ušli těch 12 kilometrů a už jsme věděli, že tam má být místo, kde jezdí jeepy, ne? A teď jsme jako došli k těm jeepům a teďka tam byl jeep, říkám, skvělý, super, my jedeme jako s váma do nemocnice. A oni, ne, ten jeep je plný. A my, no, my musíme do nemocnice. A oni, ne, teď je dobrá, ne? Jako jo, ale já nejsem dobrá, prostě my jedeme do nemocnice a oni, ne, sorry, to je plný, jako za 2 hodiny přijede další jeep, tak prostě jako, tak se tady nějak, jako na ně počkejte. A se, hele, tak neblbněš, tak už jsem to došla sem, tak jako to vydržím. A říkám, no tak jo, ne. No tak jsme se tam jako sedli a teďka říkám, hele, tak já jdu na polívku a ona, jo, a obědej prostě nějaký panáka, jako to musíme zapít, říkám, no to teda musíme, ne. No tak já jako jdu na polívku to, teďka toho panáka, teďka se jako vracím, ne, úplně natěšená, říkám, hele, super, super, tak jsem obědná čanga, jako fermentovaný nápoj tam. No a teďka najednou Sára tam sedí, jako zelená byla, ne? A říká, no, tak ale jako dobrý, a ona, jo, dobrý, jako to nějak dáme, ne? A teďka jako najednou prostě, a říká, hele, mám hrozný křič jako v rukou, ne? A teď měla ty ruce a měla je úplně tak jako skřivený, ne? Že úplně jako to, a říká, hele, to máš asi jako křeč, ne? Jako, mě se to stávalo třeba na PCT, jako, že člověk prostě má jako tu minerální disbalanci, tak prostě ho chytají křiče všude. Tak si mi ty ruce tak jako rozmasírovávala, přišel pak nějaký nepálec, ten mě pomohl s druhou rukou, ne? A ona, jo, hele, jako dobrý, ne? No a teďka jako to a říkám, Sára se najednou na mě tak podívala a říká, hele, a já, co? Tak to zopakovala a jsem říká, aha, takže jako v duchu jako poučka číslo 1, zachovej klid a říkám, aha, jasně, aha, co mi tak jako, to je mi neboj, jeep už jede, už je za hodinu tady skoro, jako jo. No a ona se mě snažila říct, že to, co se jí děje s rukama, se jí děje úplně v celém těle, prostě s jazykem, prostě s plícem a úplně se všimne. A najednou tam prostě úplně jako skolabovala, že se lehne na zem. Říká, nepáci, že se nemůže lehnout na zem, že je špinavá. Říká, protože jsme byli 4 měsíce v horách, jako ty to věřte, že ona je špinavější než ta zem, ne. A oni, ne, že musí donést koberec, tak nosila takový koberec, ne. Ona se lehne na ten koberec a teďka se tam začala úplně celá třepat, ne. A teďka jsem na ní koukala. Já jsem vůbec nevěděla, co mám dělat. Jako vůbec, jako mě nenapadlo vůbec nic. Já jsem nevěděla, jestli prostě mám pomáhat jí, nebo jít prostě volat pomoc, nebo co. Tak jako říkám, no tak jako zavolejte doktora, ne? A je, oh, doktor China. A říkám, takže tady jako není doktor, tak někoho zavolejte. Signál China, tady není žádný signál, ne? Teďka nikdo nemluvil anglicky a teďka jako všichni jenom na ní koukali. A teďka jako to, teď já jsem na ní koukala. Teďka říkám, ty jako co mám dělat? Tak jsem jako uklidňovala. No ne, Sáro, ty úplně v pohodě, se uklidni, ne? Jako se nic neděje, ne, úplně ne. A teďka jako v hlavě prostě hrozná beznaděj. A teď najednou tam prostě přiskočil jako borec, ne, a teďka si začal koukat jako prostě jako do očí, ne, jí otevřel pusu, jí otevřel, říkal, to je skvělý nápad, zkontrolovat jazyk, to mě nenapadlo, ne, tak úplně jako jsem říkal, ty on ví, co dělat, to je skvělý, ne. No a teďka jako tak jako jí tak jako to, na ní koukala, najednou tam prostě přišla asi 20 můl prostě s nějakým zásobováním, jak to překládali do těch jeepů. A teďka jí šli nad hlavu, a oni ty můly jsou takový jako že oni vnímají jenom svůj vlastní prostor a všechno ostatní jim jedno. Tak já úplně jsem jako koukala na můly, jo, tak jsem jako jestli tak v pohodě, koukala jsem na borce, kouknu na můly, a teďka najednou borec prostě bere do ruky rejže a začíná se modlit, ne. A
říkám, no tak to si asi dělá srandu, ne? Jako starý jako modlí, jo. A teďka kouknu normálně zase na ty muly a kouknu na borce a on jak prostě držel tu ryži, tak ji vzal a normálně to hodil prostě do obličeje, ne? A teďka ona tam úplně takhle ťupínky červený od té ryže. A teďka já úplně jako, ty vole, co to je, ne? Kasára si sedla jako, what the fuck, ne? A říkám, on jí oběh a že to po ní hodí znovu, ne? A říkám, no tak to se asi jako zbláznil, ne? A Sára, no to je asi jako, co to je jako za magora? No a jako, říkám, ty vole, Sáry, hele, ty jako, ty jsi v pohodě? Ono, no vidíš to, já už jsem jako dobrá, ne? Říkám, ty už mluvíš? No, já už mluvím. Aha, ok, ok, no tak jo. No takže pak jsem se dozvěděl, že to byl místní šaman, který prováděl exorcistický rituál a že se s ní snažil jako vyhnat ďábla. Ale já kdybych tam nebyla a neviděla to, ten moment, kdy ona z toho stavu, kdy nemohla vůbec nic, najednou se pak jako takhle jako probrala, tak bych tomu asi nevěřila, ale prostě jako jí to pomohlo, no. Takže za hodinu přijel, pak jsme si dali toho panáka s tím šamanem, ještě jí strčil do ruky nějaký prachy, ona říká, to máš pro štěstí, ne, jako tak jo, tak díky. A to, no, a přijel jeep, sedli jsme a odjeli jsme do nemocnice, no. A říkali jsme, že to je skvělý, že konečně máme historku, proč to nemusíme dojít, ne. No a tak jsme jako druhý den, jako došli jsme do té nemocnice, tam jí udělali po nepásku vyšetření, řekli, že z tohle vůbec nic není, že jo. Jako u nás by tam dali asi tak 5 stehů a nechali 14 dní dnů jako s nohou nahoře, ale v Nepálu řekli, že ne, že to je úplně v pořádku a že může chodit, jo. Pak je to teda ještě asi jako 14 dní hrozně krvácelo, ale jako jo, jako chodit jako mohla, ne. No a jsem řekl, no tak když můžeš chodit, tak asi tak jdem dál, ne. Tak jsme šli dál a vlastně to byl ten impuls, který jsme potřebovali, aby jsme to došli. Za jak dlouho se vám to potom podařilo dojít ten trail v tom stavu vlastně, v jakém jste byli? Nebo v jakém byla spíš Sára? No, já jsem teda na tom byla teda taky hrozně, teda musím říct, že pro mě to byl asi nejhorší zážitek v životě, takže Sára to jako paradoxně brala daleko sportovnic. My jsme si dali nějaký 2,5 dny nebo raz a pak jsme teda řekli, hele, tak jako, tak co, tak jdeme. A musím říct, že to byl opravdu ten impuls, který nás jako namotivoval to tak nějak jako dojít. Akorát my jsme si říkali, že jestli to teda chceme dojít, tak bylo to 75 kilometrů. A říkali jsme, tak jo, tak to dáme za 3 dny. To prostě jako, jestli jako, že my už jsme fakt jako každá minuta na tom trailu pro nás byla strašný utrpení. Takže jsme říkali, jako, že jestli to dáme, tak prostě musíme být hodně rychlí. Takže my jsme maximálně jako prostě odlehčili jako výbavu, co jsme měli. My jsme si, vzali jsme si vlastně jenom spacáky. Nebrali jsme stán, nebrali jsme karimatky a naplánovali jsme si tu cestu, že prostě tam byly nějaký vesnice, jak jsme říkali, hele, tam prostě u někoho přespíme a jídlo nebereme, měli jsme jenom prostě nějaký tyčky, prostě litr vody a že to prostě jako, měli jsme fakt jako batohy 3 kila, ani ne jako. A nechali jsme to všechno v tom Simikotu, z kterého jsme potom stejně měli letět zpátky. No a měli jsme tam vlastně jako, bydleli jsme u takového jednoho takového borce, který ho nám dohodil ten člověk Narayan z té agentury. A takže my jsme říkali, hele, tak on se jmenuje Arinjin, tak jsme říkali, Arinjin, ne, prosím tě, my se za 4 dny vrátíme, kup nám letenky, my jako letíme domů. A on, no, jako za 4 dny ani náhodou, jako to prostě trvá 4 až 6 dní prostě na hranici s Čínou nebo s Tibetem a pak prostě 2 až 3 dny zpátky a my, jak to může trvat prostě jako tak dlouho, no. No ne, prostě 4 až 6 dní, že jo, to jako to, jako ne, to dáme za 3, a on, no, jako to nedáte, my to teda dáme, to je 75 kilometrů, prostě 25 denně, to dáme. A on říká, no a zpátky, jako za den to jako nedáte, a my, no ne, my pojedeme autem, jako, a on, ale tam nejezdí auta, jakže tam nejezdí auta? A oni, no protože jediná benzínová stanice je prostě na té čínské straně a ta Čína je teď zavřená, takže prostě tam žádný auta jako nejezdí. A my, aha, a nejde to nějak zařídit, a on, jo, můžete si za každá zaplatit $200, prostě vrtulník vám tam doveze prostě kanistry s benzínem a můžete pak jako jet zpátky, a my, no tak to jako nezaplatíme $200 ani náhodou, že jo, a my, hele, ne, prostě, my jsme za 4 dny zpátky, prostě nám koup letenky, my za 4 dny letíme domů, no to víš, jo, jasně, ne, no tak jsme se jako rozloučili, my jsme jako vyrazili a teďka jako prostě ještě jako klasickými, ne, my jsme jako to, jako vyrazili, jdeme a teďka tam byly jako 2 varianty. Jedna jít po silnici, což byla jako další varianta, anebo jít prostě zase nějakou jako džunglí, ne? A teďka nám se hrozně do té džungle už nechtěla. Jsme říkali, tak půjdeme po silnici. Takže první den, místo toho, aby to bylo 25 kilometrů, tak to bylo 40 kilometrů, ne? Takže jsme si říkali, jsme takový krávy prostě, jako proč jsme prostě jako nešli tou džunglí, ne? Že by to bylo prostě jako kratší, no? Takže jako první den jsme to hnedka jako natáhli. Sára nohu, no to ani jako nebudu popisovat, prostě pořád ta rána byla čerstvá, takže to jako strašně krvácelo, ale jako dobrý bylo, že těch tamponů jsme měli pořád dost, takže jako oni nám totiž ani kvůli covidu neměli moc jako zdravotnický materiál, takže jako jsme si stejně museli jako poradit jako sami, takže tohle jako jsme nějak jako vyřešili, teď jsme jako ušli teda těch 40 kilometrů úplně vyřízený. No a druhý den jsme říkali, no tyjo, hele, tak teďka musíme dát 25, že ono to vycházelo strašně blbě, že tam prostě nebyly žádný vesničky a že jsme jako mohli jít jenom nějakých 10, ne, nebo 15 kilometrů jsme vyšli. Teď jsme ušli těch 15, jaka bylo poledne, říkali jsme, tyjo, teď bychom ještě mohli těch 10 kilometrů, prostě zase bychom se přiblížili, ale prostě to jako nešlo, ne.
Tak jsme se tam sedli jako do hospody, prostě co tam byla, a objednali jsme si prostě čank zase, to je fermentovaný pivo, ne. Tak to tam tak jako sedíme, pijeme, ne, a teďka jak, prostě jak i na PC se říká trail provides, že prostě když něco chceš, tak to prostě dostaneš, tak i tady se nám to jako stalo. Nejenom do té hospody prostě přišla jako banda prostě nějakých, u nás bychom je nazvali silničářema, ale byli to prostě Nepálci, který o kus vejš stavili silnici. A teď jako oni tam jako dorazili, tak jako jenom měl trochu anglicky, tak jsme se jako dali do řeči, ne, a teďka oni, co vy a to. A my, no, my tady prostě jako jdeme na ty jako hranice, teďka jsme říkali, co jsme jako prošli, ono je, že to je skvělý. On říká, hele, my dneska prostě jako slavíme, nám se podařilo prostě dokončit nějaký úsek, tak prostě nechcete jít s náma tady do toho našeho jako tábora. Ono je jako 10 kilometrů tím vaším směrem, ne, a my, tyjo, to je přesně to, co jsme potřebovali, těch 10 kilometrů, aby jsme to ten další den měli prostě jenom těch 25, ne, na ty hranice. A teďka jsem říkala, to je tady prostě jako skupina prostě chlapů, který tady ještě jako pijou toho čanga a to, a teďka zase ta jako vidina toho, že prostě zase jako budeme blíž, ne, a oni, hele, ne, v pohodě, my vám dáme jako, my nemáme stán, oni, ne, v pohodě, tam jako je, můžete tam jako přespat a to, a jsou tam jako jiný ženy, jsou tam jako rodiny a my, ale tak jo, tak my tam prostě dojdeme, ne, takže jsme se prostě jako z ničeho nic rozhodli, že tam jako dojdeme, což je asi takový jako situace, který by jako člověk prostě řekl, hele, ne, to je jako, to je trochu jako blbost tohle dělat, ale my jsme fakt jako na tom byli tak, že prostě jsme si říkali, hele, jdeme prostě, už to chceme mít strašně moc za sebou a už prostě chceme být na těch hranicích, aby to bylo prostě takový to pomyslený prostě truhek, že člověk jde prostě z toho, z té jedné hranice na tu druhou. Takže jsme tam jako došli. No a co se nestalo, jak jsme si říkali, jak to tam bude vypadat. Nakonec to bylo jako super stanový městečko, jako i spousta ženských tam bylo, takže jako jsme říkali, jo, hele, jako asi to bude v pohodě. A tak oni nám jako uvařili jídlo, dalba, teďka jsme se tam dali a oni ještě nakoupili spoustu čangu, ne? A jsme říkali, jo, tak to je jako divný, no, když tak si půjdeme brzo lehnout. No a teď ono se stalo, že oni nějak nejsou zvyklí moc pít, tak se hodně opili. A teď jako prostě jeden tam začal být takový ten lítostivý, že prostě už byli půl roku, prostě tam stavěli tu silnici a teďka jako začal brečet, ne, a teďka jsem říkal, je chudák, tak to nám je líto a to. Tak ho druhý šel utěšil a on začal brečet taky a dopadlo to tak, že najednou tam prostě asi 20 Nepálců brečelo, ne. A teďka mi, tyjo, tak to je hodně divný tohle, no. A on jako, hele, nemohli byste si jít jako lehnout, jako nebo jako jít jako do svého stanu. My, jo, my jdem, tak čau, ne, tak jsme se jako zbalili, odešli, říkali jsme si, ty, no, tak jako super, ne. Kam už jsme jako prostě, už tam už byla elektřina, takže už jsme měli jako prostě nabitý powerbank, takže už jsme koukali na Netflix, jsme říkali, jo, my jdem koukat na Netflix, tak čau. A to, ne, a jako oni ráno nás vše zbudili a říkali, že se hrozně omlouvají, že jako ten večer, jako že nás chtěli pohostit, jako ty hosty prostě, a že se to hrozně zvrtlo, a že se nám jako omlouvají. A my jsme říkali, jo, ne, hele, to je v pohodě, tak jako my jdem dál. A my říkali, hele, ne. My víme, že prostě vy se potřebujete jako vrátit zpátky a my jsme to jako říkali, celý ten příběh, že se potřebujeme vrátit jako za dva dny zpátky a my víme, že tady nejsou žádný auta a my bychom to chtěli nějak jako prostě vrátit a my, protože jak tady stavíme ty silnice, tak my tady potřebujeme prostě ten benzín, máme tady ty auta, no a my potřebujeme dojet pro zásoby benzínu a my jsme tam chtěli až příští týden, ale jako tím, že jako vy jste naše kamarádky, tak prostě jestli chcete, tak prostě my pro ten benzín si jdeme zítra a my. No, tak jo, takže nás jsme zpátky do Simikotohon. Jo, akorát musíte tady být před 7 ráno, ne? Jo, jasně, v pohodě, to je 25 km tam, 25 zpátky, je to prostě jako před 7, zítra jako jsme tady, ne? A on, jo, tak jo, tak super, tak čau, tak jsme se domluvili. Říkám, úplně jo, ne, že to jsme prostě úplně jako, to jsme jako potřebovali. Tak my úplně jako natěšený. A oni říkali, jako, hele, máte ale jednu nevýhodu, je to prostě jako traktorem. A my, hele, to je úplně jedno, čím to, my prostě jedeme úplně jako čímkoliv, ne? On, jo, OK. Kam jsme došli na ty hranice, teďka jako prostě, že, jako, že člověk se těší na to prostě 4 měsíce, jak dojde na ty hranice a my, tak se asi vyfotím až zítra ráno, ne, prostě jdem se najíst, ne, takže my jsme ani jako no, prostě, ani na ty hranice jako nedošli ten den. Bylo nám to úplně jedno. Říkala hlavně, že už je konec, už můžeme prostě jako domů. A proto jsme pak museli na těch 14 dní do Kambodži. No a to, ale tak jsme tam jako došli. Došli jsme na to ještě ubytko a ptám se, hele, není tady náhodou nějaký odvoz prostě tady těch prostě 25 kiláků? A oni, jo, zítra zrovna jede pošta, tak oni vás vezmou, ale oni jezdí brzo ráno. A my, jo, my potřebujeme vejít 7 ráno tam u těch silničářů, jo. No takže nakonec prostě úplně jako všechno klaplo tak, jak mělo. No, my jsme nasedli do auta a to nás odvezlo na ten traktor. A musím říct, že nejhorší zážitek ze všeho byla finální jízda traktorem, protože nic tak bolestivého v životě jsem nezažila, protože my jsme seděli vevnitř v té kabině toho traktoru, který nebyl vůbec vypolstrovaný, byly tam prostě spoustu takových těch kovových svárů, který prostě jako při každém najetí na jakýkoliv hrbol, ať už jako, že to je prostě traktorem ve vysokohorském terénu, tak prostě jako se člověk jako bouchnul, takže já jsem měla obrovský podlitiny na celém těle.
Sára dokonce prohlásila u konce, že už prostě nemůže a že vystupuje, že prostě, že už to ani jako nedojede, že už radši půjde pěšky, což jako bylo, jo, co říct, zvlášť s tou její nohou, jako. Ale tam byla ještě vtipná historka toho, že ona prostě, jak to tam člověk, že tam prostě skáče, že prostě nohy máš u hlavy, tak Sára tam zaváděla o nějakou páčku a o pár minut později jsme zjistili, že ona prostě, ta páčka byla na zvedání návěsu, takže ona u toho traktoru zvedla návěs, kde byly další tři Nepálci, kteří se jenom takhle drželi a modlili se, aby nespadli dolů do údolí. To jsem myslela, že nás vysadí a že už nás dál nevezmou, ale vzali to docela jako sportovně a po dvou hodinách už ty Nepálci začali už i mluvit, takže to bylo jako dobrý. No. Takže takhle jsme dojeli do Simikotu a říkali jsme Rinjine, kde jsou naše letenky. A on, ale vy jste jako, a byli jste na hranicích? My říkám, byli jsme na hranicích, tady máš fotku. Aha, no tak já pro vás ty letenky nemám, ale tak já jdu sehnat, no. A tam bylo vtipný, že my jsme neměli žádný peníze, žádný cash, neměli jsme pasy a říkali jsme, a my si nemůžeme koupit tu letenku, jako to nám měl koupit prostě ten náš agent. A on, no ale jak letíte dřív, tak jsme to nějak nestihli, no to nevadí, jak vám to, jako tady, to zaplatíte až v Katmandu, ne? Takže my jsme prostě letěli bez pasu, bez letenek, bez peněz a šlo to, no. Takže v Nepále jde všechno. Možná ty jsi mě ještě vnukla jednu otázku, takže většina věcí jako ideálně tam platíte. No asi jedině možné, jedině platíte všem asi, co? Jediná možnost, no. A my jsme si právě, jak jsme měli zásobovací místo, tak jsme si nechávali doníst i peníze. Jo. Protože ono, jako ta měna je poměrně hodně devalvovaná a kdybychom se na začátku měli vzít všechny peníze sebou, tak to zabere půlku batohu. OK. No, jsme používali ledvinku místo peněženky. Bylo to nejnáročnější, co si třeba doposud šla? A nakolik to byla užívačka, nakolik to byla paní? Jo, to je dobrá otázka, no. Jako ono záleží, já musím říct, že i PCT je strašně těžký, že každý je úplně jako jiný. PCT bylo těžký v tom, že prostě člověk jde prostě 12-14 hodin denně a jako je neskutečně unavený, takže tam přesvědčit tu hlavu, aby prostě jako šel a vydržel jít. A tady to bylo takový jako fyzicky... Těžko říct, jestli náročnější, jako náročný zase jako jinak, ale bylo to strašně jako na tu hlavu, že člověk si prostě neodpočine, tam jako já jsem si na písty poslouchala podcasty, knížky, písničky a tady jsem jako hodně času prostě jako, abych se mohla soustředit, tak jsem jako jenom prostě šla a vnímala jako co je kde okolo. Takže jako jo, bylo to těžký, asi já bych řekla daleko víc psychicky než, jako a fyzicky samozřejmě taky, ale jako hodně, hodně psychicky, no. Ono v těch horách asi jako děláš hodně jako důležité rozhodnutí, které jsou právě, které tě jako vyčerpají. Ono to je třeba jenom i to, když zakopneš, tak prostě jako můžeš spadnout, takže se jako jo, tak bylo hrozně znát, když už jsme byli unavený, tak už jsme pak říkali, hele, musíme zastavit, nebo prostě se jako zraníme nějak. Šla bys to třeba znova? Ne. Takže spíš tam jako ten disbalans na to trápení. Jo, takhle, já myslím, že já se tam 100% vrátím do Nepálu. Mm-hmm. Nepál je nádherný, hory jsou nádherný, ale bude to už jenom na nějaký vybraný úseky. S jakým rozpočtem se třeba dá ten trail jako zvládnout? Jo, si no. Máš nějaké čísla? Asi to bude dražší záležitost než třeba PCT, že? No, záleží, kolik piva vypiješ na PCT. Takhle, ono, ten život v Nepálu je poměrně levný. Musím říct, že my jsme jako měli každá třeba tak 20 tisíc rozpočet na 4 měsíce a jako žili jsme si jak královny, teda v rámci jako nepálských možností samozřejmě, ale jako nemuseli jsme vůbec jako řešit, jestli si dáme jeden dalba, tak tomu ještě jedno pivo nebo co a jak. Ale co jako je drahý, tak jsou permity a jsou drahý vlastně ty průvodci, který jsme museli platit, byť jsme jako využili hodně minimálně, hodně sporadicky. Takže jako ty částky tam potom jako jsou veliký, no. Jsou to vstupy do národních parků a tady ty nezbytné věci, no. Takže já nevím, jako nevím, jestli třeba 200 tisíc, když bych řekla, jestli to celý vyšlo s letenkama. Mm-hmm. Tak takhle. Jo. Jaké máš třeba další plány na nějaké jako cesty? Teď možná jsi nějak jako trošku stupňovala úroveň těch trailů a náročnosti, tak co může být ještě výš, nebo už jako si změnila trošku kurz? Já myslím, že už je na čase změnit kurz trošičku, no. My jako se Sárou většinou jako fungujeme, takže my nic moc dlouho jako neplánujeme, takže zrovna teďka mě předevčírem napsala, že si nepojedem do Ekvádoru, tak jsem říkala, jo, to zní jako skvělý nápad, takže teďka v únoru letíme do Ekvádoru a chceme tam být v horách, tak uvidíme, no. Uvidíme, co tam vymyslíme, no. Necháváme tomu volný průběh. A nic dalšího zásadního?
Necháváš to plavat a co přijde tak. Jo, jo. Ne, mám tady, chtěla bych se orientovat spíš než na dálkový traily, tak na ty vejškový hory, takže uvidíme, no, kam mě nohy zanesou. OK, OK. Ale za mě asi jsme to pěkně shrnuli. Jestli to ještě něco napadá, co by mohlo posluchače třeba zajímat, tak můžeš zmínit. Tak těch věcí samozřejmě je hodně, ale co bych doporučila jako určitě do Nepálu jet, protože myslím si, že je to láska na celý život a že tam se dá najít spoustu nádherných hor, spoustu nádherných trailů, který nemusí být ani v tak velkých vejškách, ale prostě i ta kultura, ty lidi, kteří tam jsou, tak je to prostě jako naprosto unikátní zážitek a já pokud bych mohla, tak bych tam jezdila úplně pořád. Super, díky moc za skvělý pokec. A ať se ti daří na tvých dalších cestách a třeba se tady zase někdy ještě uvidíme. Já taky moc děkuji za pozvání. Hezký den.